Ale pozor! A kurva. Ty vole, mě bolí ruka, pane. Hans. A to znamená, že piloti salutovat nemusí, ty vole. A to mají velkou hodnost. Ty jsou jiný. What the fuck is this, ty vole? Dobrý den, pane. Jsou z mostu. Dobrý den. Co tam by tam ten černý? Kutmír. Děkuji. Dneska tam vrchní velitel vojsk této operace. Takže vás pro dnes budu instruovat. Tvoj ten kníra. Můžu ho strkat do trubky? Prosím, uklidněte si komentář. Na začátek, ještě než začne samotný briefing, bych rád řekl, že v této misi, ano, to je to, co jste stahovali, jsem přidal nějakou custom muziku, takže kdo chce, tak ať si ji zapne normálně přes Armato. Komu bude vadit, když si může vypnout, je to jenom pro immersion. Bude se zapínat jenom občas, protože jako se to chceme zkusit, jak nás bude vlastnit, chceme spát. Takže, máš dnešní úkol je takový. Nacházíte se na základně NATO, která operuje tady v této oblasti. Pokud už teďka naše americké jednotky se dostaly až k vesnici nebo k takovým předměstí Jarum, který vidíte na mapě, poblíž kterého máte ALZ. Jo? Na tom přistanete, pomůžou tady piloti, kteří potom budou pod vás podporovat z Apache. Ty vás tam vysadí Merlinem, poletějí zpátky, přesednou do Apache. Vy, jako pěchota, dostanete se do Jarumu, tam by nás neočekal americký velitel, uvidíme, jestli nám něco sdělí, pravděpodobně ne. Vidíte na mapě takovou velkou označenou část modrýma tečkama. To je oblast, ve které vy budete operovat, jo? Vaše jakoby uličky. Zbytek jakoby Zargaba, co se týče západní strany, tak ten přenechte US Army. Vaše část tady ta, pokuste se jí co nejvíc projít a dostat se podle části až k vile samotný. Ve vile by se měl nacházet 4 až 5 zádců SAS, který přežili ten minulý Crashland. Ty vy zachráníte, plus by se tam měl nacházet i James Icarus, což je hlavní takovej toho, kterého jsme prostě v minulým si chtěli dostat, jo, hlavní velitel všech těch PMC vojsk a celý ty korporace, že toho je třeba dostat živýho, jo, takže si dávajte pozor, na co střílíte. A jo, osvobodit zádce, vilu vyčistit a tam počkáte, až prás přiletí nějaký ívek. Apache vás bude podporovat, můžete se s ním spojit pravděpodobně na 69. To samý se mnou, pokud byste chtěli nějakou větší podporu. Od samotných Američanů žádnou podporu nečekejte, ty se budou starat o svoji část města. Nějaké otázky? Jak přibližně velký odpor můžeme očekávat? Je to jejich hlavní město, většina obrněných vozidel se nachází právě na západě, kterou budou mít Američani. Na vaší části by se měly hlavně nacházet pěchota a lehký vozidla. Jo. Maximálně BRDMka a takovýhle věci, žádný BFK ani tanky by se na vaší straně objevit neměly. Počítejte s velkým pěchotním CQB bojem. Nějaké miny někde schované, zakopané? O žádných minách nevíme, aspoň pro zatím k Jarumu žádný nebyly. Pravděpodobně budou zaminovaný nějaký příchody do měst jako hlavně ty někde na severu, aby jsme nezautočili z těle těch křídel, ale o tom zatím nejíme, to jsou jenom jako odhady. Civilové? Civilisti se ve městě pravděpodobně nacházet nebudou, všichni, kteří bude možné, jak byly evakuováni, buď na sever, anebo ty, který jsme zastihli, my tak na jich. Ještě nějaká podpora, kromě Apache? Pravděpodobně asi s žádnou nepočítejte. Ptal jsem se, jestli můžeme slzáky. Ne. Neměli byste mít tady tyhle ty věci. Používejte klasický fraggranáty, flashbangy, smoky. Takže ještě pěnou poslední otázky a už... Nevím, co by, na co bychom se měl ptát, takže ještě něco vy. Ne. Jenom... Já myslím, že jsem na naší straně Army, ne Marňáci. Se na něj otočili. To je plukovník Dorgenova, ta zajišťuje úplně na západní křídlo ještě u za letištěm, tam se provádí hlavně co se týče jakoby mobilní boje, pokud vás to zajímalo. I tam přesníme si. Proč má kurva fousy a koule? Proč to je chlap? Proč je to babochlap?
To je ruský agent. Agent. Máme tady ne, transku. To bude, stačí, stačí. To jste měli zjistit. Máme tady transku. Ok, jestli je to všechno, co mám. Skoro, tak jo, pánové. Zlete na banány, první jde jednička, potom dvojka. Pohyb, pohyb, pohyb. Jednička, jdeme do helikoptéry nastupovat, jo, po pořadě. Tak na vrtulníku, pojďte si na řadě. To znamená, že já jdu poslední. Jdu poslední, jdu poslední. Tak dej, odejte s tím, co tam je. No. Dvojka, dvojka, jednička jen. Dvojka, sakra, dělejte. Nastupovat, nastupovat. Pojďte, pojďte, pojďte. Hejkale, neřeš to nastup. Pořád je první pecan, dělej nastup. Potom hejkale, hejkale, děje o nic. Proč mě jim jenom nastup? Běž, musel jim. Nice. Dobrý. Dobrý, jdi, Jerry. Platoon, jdeme. Musel jim, běž. Jerry, jdi. Jdi. Ale ono nevadí, když to má vidět. Jo, mám brýle, vyní lepší brýle, okej. Vypadá jak Riddick, vole, vole. Nesmíš to přehánět. Ty jsem prvý vypadal jak Friar Babety. Nesmíš to prostě jenom přehánět. Ani tady máme, jo, stále, to musíš mať. Práci, jen nasolen. To musíš mať viacej. Soko, ready to go. Jerry, který máš baret? Soko, SAS. A nejsme nahoru u Skoti? Soko, rozumím, ale... Ne, jsme SAS. Tak mě naviguj. Proč mi zeus říkal, že jsme Skotové? Kam jdeme? Jsme Skotové, ty vole. Jsme Skoťáci. Piči, ty vole. Neřeš, tak já jsem ještě zahlašná ještě, že jsme zahájili operaci. Já myslím, že jsem Rus. Vingu, a chceš, že jsem nešel. Ty jsi tam prdel právě. Tak jsem tak operace zahájena. Vyhoď to klidně do brzy. On zubnul. A co tam mám vyhodit? Mám vyhodit, ale tam není místa. Já jsem přežil, chápeš to? A vrátil jsem. Aby si mal dva epinefry. Jeď, umřel jsem, ale přežil jsem to. 250 ml krvi, 8 bandáží a to je, co musíš mať. Jdeme 2 km. Jo, bandáži, musím okay, chlapi, že... po výstupu chci, abyste zajistili okolí helikoptéry, jo. Fajn pánové, dobrý, buďte sticho, připravit na výsadek. Mám, když tak koukám na ten a... Když tak koukám na ten Jarum, tak je tam už je zabezpečen. No, tak uvidíme. A jo, stopar... Normálně kurhovku chci kolem tý helikoptery. Stopar sa metru, stopar sa metru. Tu rampu. Já už chtěl vyskočit. No, debil, vole. Tak předtím byl ten Weigl, co, vole? Proč přistáváme ty vole... Dansi. ...to metru od lisíčka? Aj někdo vypilotoval! Ben, kurhovku. Šutr. Asi trošku posunu. Mně FPS mu se to nelíbí. Není tam toho moc. Jak však šel tady jednička, ty baráky tady zjišťovat nemusíme, nebo taky máme prohlídnout? Ne, protože tady už byli jsou Američani, takže doufám, že prohlídli. Stíháte? Lepší. Kolik? OK chlapi, jo, náš bot je jasný, jdeme na ten bot 1 a zajistíme perimetr. A jelikož už nemůžu, tak je to úplně vajzlu. Ty vole, já mám...
30. Friendlies! Friendlies! Briti, Briti. Všude, tady. Hání se, že nic sedí v pohodě ty vole uvnitř. Nikdy mi měl říct, že můžu klidně vystoupit. Je to zajištění okolí. To říkáte zajištění okolí, kurva. Au, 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 au. Lagy, nebo ti něco ti posouvalo? No, spíš mi to malý FPS strašně. To nemůžu velet. Asi jsem to blbě nastavil. Díče. No. To nějak dojdem, vole, a hotovo. Nějak, že ty máš dobrý FPS? 20. Že normální u farmě. Jo, to jsou amici. Tuto lisej. Četaři Gamble, okamžitě zahnašte rodně bravo, ať se připravíte. Otvrzuju, pane, jdu na to! Ne, musíme mít nějakýho velitele zdejšího. Ať provedou manévr z levé strany na letiště. Tady u mě, u toho Abramsu je nějaký oporec, který narává. Už jdu. Dobrý. Dobrý den, pane. Zahlášeno, pane. Zahlášeno, výborně. Zdravím. Dobrý den, pane. Jsme ty Britové, co se tady mají ukázat. Můžete mi říct něco o nepříteli? Vzhledem k tomu, že na severozápadní straně... Tak vědlo, jako vidíte ten barák na levo od toho Abramse. To bude... To taky využijte, plus ten barák, co je víc na západ. Dvojka redy. No to už všechno vím, ale neviděli jste něco v ní. A nenosti na to střechu. Nic tam není, tady v odsvětě vidět nic. Dobře. Ty krysy jsou zalezlý v díra. Jo, souhlasím. Já vidím tačíka. Dva. Patiš, taky jde prostě, tak stihne čaj o páté. Času dost. Dobrý, díky. Tady, jak se pro dvojku, nebuďte nás na to střeše. Dvojka rozumí, snažíme se dostat jednou nohu, nebojte. Je to pod naší kontrolou. Alfo, tady je všechno zpráva. Tady Alfa, Mose. Alfo, tady je všechno, pomalu se začneme hýbat dopředu. Chci, aby už začali prověřovat i ty budovy, co jsou úplně jakoby u nás. Jakoby dvojka, jak tam má už jakoby těsně za tím plotem, nebo co to je. Poručku, jinak. Jenom. Až zautočíte vy, nebo až po vás bude stříleno. No. Tak my zahájíme útok. Já rozumím. Tak je pane, vyrážíme dvojkou, prohledat už ty baráky, co tady máte na levo od cesty a jedničkou pokračujte dál. Vyrážíme to hned, akorát. Jednička rozumí, vyrážíme. Budeme to přesně někde za jedničkou a případně jim budeme poskytovat podporu. No, ať jde. Vypadá to, že budu potřebovat svůj helmu. Jerry? Všem týmům dávejte si pozor na North East, nachází se tam nějaký nepřítel na střeši, tak dávejte si velkého majzla. Takže tady jednička, vidíme dva snipery na střeši a zimu 20 z naší polohy. A to jste tak poslední výrazy nebo co? Tyba už bych našli daleko. Ty jsi tam jste tak rychle. Nejsou to snipři, moje normální AKčka. Ale ano, to AIčka, takže snipři. A já vidím 4 kontakty celkově. Batohu? No? Ne. Na batohu ho nikdy nevidím. Já. Václavé. Jo. Jseš kurva. Co? Máme už jsme našli 4 kontakty dál ve městě, jo, jenom. No, to jsou to chlapíci s AKčkama. No, to vyčistíme prostě potom, jo. Dvojko, co řešíte, prosím, už to mě vyrazit. Dvojka už vyrazila. Podle Androidu ne. Ale Jerry, ty už díky, jo, ať mají pravou stranu. No, já řeším Dvojku, že doteď byla na své pozici, jako. Dobrý, už vyrazili. Jinak já se budu držet za jedničkou a když se něco posere na jedné nebo na druhé straně. No já nevím, spíš možná za mnou, protože my jsme jenom dva, víš, jako na celý ten jo, sektor. Jo, vlastně vy jste dva, jo, tak budu u tebe, jo, no, určitě. Tak my jsme pojeli na provod jedničky. Dobrý, fajn, jsme za váma. Ty vole, už. Jdem. No, to je otevřený prostě, jsem mu proto lákal, no.
Směr. Ani má kontakt. Jedna pokračuje. Říkáš, že ti Američani už by mohli vyjet. Nechápu, proč ty nevidíš ani něco po minometech, píči. We are bored. Ty si jistý, že to je bezpečný? Jo, jo. Jo, začíná čistit? Jo, to už začínáme my. Je, vypadá to čistý. A to je tady, že jo? Mhm. Yep. Zlatý jsi to něco. To je zrovna naše strana. Mhm. Oh. Jo, je tady. Jako nepřítel nebo my? Jo, nepřítel na střeše. Hele, já se lehnu. Zapřu. Zabiju ho, jo. Kontakt dole, máme tady zátarasy ty. Jo. Ostatní dráty. Mhm. Jsme u Exu, můj to za náma. Hello, kuti. Jus. Good day. Kde se nechal zbytek? A kde je za mnou? Fuck. Jo, teďka jsem ho takhle zdrob. Moment, to začím zase do mapy. Jo, k zemi. Tam grom. Dobrý, kolme dole. Ty vole, ta stamina je příšerná. Lase dovnitř. FPS ta stamina, vole, to nemůže. Jdu do druhého patra, jo. A to tak, tam to vypadá taky clear, běž tam. První čistý, jak vypadá nahoře. Dobrý. Okej, vstupu. Chlapi, jak vypadá u vás. Okej, sparkni čtej. Já jsem počkat tady. Pokud je ta řada hotová, pokračujeme dál. Cecha taky čistá. Jdeme ten barák napravo. A ta stamina hrozná. Mhm. Když do druhého patra beru první. Čistí ten baráček tamhle. Staví. Au. Táhnout. Rozumím. Jerry, vydrž, neumírej mi tady, jsi na jednorožce. Ach jo, ty vole, že jsem to dostal do hlavy. Ne, pomáhnu ti ruku. Já jsem mu trup. Kod s těma 16 FPS kama to není dobrý. Okej. Okay. Kdyby kupnu já pro změnu. Jenom, tak 50 metrů, granátomet a pojď mi. Clear. Ano, jste v pořádku? Nebo přece zdravotníka? Zatím ne. Jsem v piči. Výborně. Taky mám teďka nějaký extrémně nízký FPS. Pane pánové, vylezli jsem na střechu, tady chvilku počkáme.
než se Action dostane někam dál. Masaryku, doufám, že jsem dostal tam toho. Jestli ne, tak se brdí na střeše. Jo. Jdem. Vidím zmrda až ve vile, ty vole. Vstoupíme. Jerry. 846, tak to je vlastně něco dobe, jo. Dostal 3 zásahy a ještě snapshot, ty vole. Piči! Ne! Je ta pistole. Tam ještě kontakt ve dveřích. Kukuju, vidím. Že jsem zahodil ty vole to. Yep. Ano, ale zahodil ty vole. How did I do that ty vole? Granát. Ty vole. Ale bych zahodil úplně všechny věci, chápeš to? To je to. Ačkej, já mu tam... Co? I'm hit. Zahodil úplně všechny věci z té zbraně, víš? To je to. Piče, ty vole. A aspoň, že mi to přebylo. Můžeme pokračovat? Jo, možná, nevím. Tak chci zvolit si z naši. Jo, kut. Víte, jste její britská armáda. Vítěz s rukama nad hlavou. Clear, jdeme dál. Já se moc nezdržuju, tam jsem na střeši kontakty. No, hru. No, se nic nevidím. Budu. Tady jdeme doprava. Vidím zmrda, nord. Poznáš to, Jerry. Berem barák napravo, no. Já si vezmu první patro, ty seš druhý patro. Zatím já jsem na morfin ještě. A zavážu se vlastně. To bys mohl, no. To by tady musel být kurva. Počkej, vezmu tady ten malej. Kde můžem. OK, proč? Ona se zvenku. Tudy no. Dobrý, jdeme. Jerry, proč si tam se sunej do toho zimpro, jsem si kejtej bylo. Už jak vidět do toho druhého patra. Masaryku? Alfa, tady je kšel stav. Alfa, jdeme skrc ty baráky, máme tady přes nějaký kontakty, to je všechno, ale teďka po nás střílí z východu. Projdeš prostě jsou nejvíc, to jsou kurenskou prošku, když tamhle máš hned díru, kurva, na píči. Bacha. Ty místo, no. Ano, co je? Příště místa dovolenou vybíráš ty, jo. OK. Ve dveří. To já jsem nějak levelý dneska. Dobrý, přebijím. Měli bychom dojít ty baráky a pokračujeme dál. OK. Ježiš, toto baráko se zipuje od někud, ty vole. Já vím, kudy, jde za mnou, já vím. Dobrý, toto je čistý teďka. Vstupuju. Já běž. Super, čistý. A čistý. Hrejšek čistý. Jo, dobrý, jdeme pokračujeme dál. A něco v dalším komplexu, jak se dá ty bacha. Nepik udí. Jo, jsou naši. Lidi. In the open, this is open. Masaryku, dojdem tohle a pak půjdem na východ, jo, tam na ty baráky. Jo, když se mi zapadilo značit ten barák, jsem prostě prošlo. Jo, teď chcel jsem to dělat in the open. Je, tak tady už jim máme kontakt. Stamina, ty vole. Mhm.
Já musím počkat na to stamina sody. No. Kudy stoupíme? Mým směrem nebo tvým? No, tvým. Ok. Tak já jsem se smul aspoň na roh. Mhm. Pojď. Ty jenom se skupneme to výkupou. Aspoň nějakým krosuju, nebo něco kvího. To to není krosuju. Promiň. Všem. Vím. Fuck you. Odkud? Já nevím. Na střeše. Pojď. Já jo. Okay. No hezky, teď mi zase dojde stamina tyhle. Ah! Musím rychle potřebovat věci, co na platí uhadit, můžu zahodit ty vole. Mana. Hezky, když jenom posouváme a nestřílíme. Chceš se prohodit? Jerry? Já. A, co? Já jsem slyšel někoho hejka, co jsi myslel. No, ta hejka je mojí tyhle rychlosti. A, bacha. A věc, to jsou naši, jo? Kde jo, ty? Já zahodím lopatku. Ale nespěchej, to si host. Jdeme dovnitř. Začít baráky. Jo. Myslíte, že nelevo jsme nečistili? To jsme byli. Ano, úplně si to ani to vzpomínu. Jau, au, schytal jsem to, pryč odsaď, pryč odsaď. Pryč odsaď, aha. Dobrý, fajn. Čistí ho, ne? Dobře, smajlí. Dobře. A, čisto? Jo. Alfa, tady je Kšo, si trep. Procházíme městama, máme tady přesné kontakty, zatím to je v pořádku. Koukám, jde vám to dobře, dobrá práce. Nemáš kontakty, poděl se. Pánové, strep. Jednička v pořádku, akorát teďka čelíme těžké palby. Dvojka v pořádku, postupujeme v těžkým baráku. Good to hear that, konec. To hezky si teďka dostal, jsem se to viděl. No já jsem ho viděl, že hraje s granátem, ale tak jsem ho pošlal okamžitě, jak jsem to viděl. Něco mi říká, že ho chtěl vplynout sem jako. Nejvyšší čas mizet. Jo, označil barák. Jo, tady jsme vlastně, tady jsem označil. Běž. Do druhý patro. Bacha náš, jo. Jo. První skill. Teď samý ani mít nemá, vole. Jerry a já, výborně. Brzká armada, vzdejte se a vyjdejte z lukama hovo. Ty vole. Prdeli ty vole. Já chodem mám malý rozhodný, zadám dalej kola. To byl kontakt, který koukal na tebe teďka. Thanks, save my life. No. Again. Jo, to je slovný, jsem hledal. Oh shit. První čistý běž do druhého. Když vlastně někdo slovo stáhnu, chce? Nahoře! Tam grou. Jak pady dole jenom nebo co? Teď jsme asi použili, pomohli trošku bravu. I tak můžeme vypadat toho, že prostě ví.
Tak dojdu jdi rolu, necháme se a jdem pokračovat. Sám na to. Pojď Masaryku. Už pojď Masaryku? Jo. Dobrý. Ta stamina. Tak rom. Píč, já jsem se na pozdu, sorry. Tak zabij. Tak rom. Já jsem mohl trefit. Beru první patro, bereš druhý, jo. Dobrý, to děláme, hele, to ten cluster a půjdeme na ten východ, jo? Jo. Co ten po... Ten... Šuštění, ty vole. Pokračujem, Masterko, pokračujem. Nebo mám skytý ode mě. Ty vole. Hned čistou budovu a u toho jsem se bíjel. To nebo ideální. Čopa. Přátel s kýmíčko, směřujte k nám z Northeastu. Americká britská armáda, hledejte se. Máme nepřátelské míčko, směřující k nám, nemusíte pojem střílet, jenom oznamuju. Dvojka rozumí. Vypadá to, že to míčko přistává v té základně, mám povolení střílet po něm. Potvrzuju. Můžete po něm střílet, pokud máte vizuál k pilotě na levo. Tudíž ještě pravá. Míčko přistálo a vypuchlo, díky z mě. Hezká práce, Jerry. Můžeme pokračovat až pištění? A jeden ještě pro... ...do Goodmaners, jako. A ten druhej? Ten druhej to byl taky, no. Au. Tak tam vlastně pokračujeme na východ, co teda. Když se té pídečku, jak je na tom? Tak to se podíváme. OK. Tak veď. Líp mi to dáj. Náš úkol je prostě vyčistit tady toho bilu. Když se obodit ty SAS jednotky. No. Prvně. Jde ven. Hej. Friendly, friendly. Jasně, jasně. Šut, šut, šut. Na druhé straně. Aha, no. OK, jdem. OK, takže tam prošistíme ty čtyři baráky. Všem týmům dvojky a pořádných sračkách. Cítit po nás nějaký BTR-ko nebo nějaký granátomet, pocitě příjem. Alfa rozumím, jako action rozumím. Jednička rozumím, mám dvojkou ve sračkách, nebo nic nějaký granátomet. Negativní, zatím to nějakým způsobem zvládáme. Takže aby se tam šel. Rozumím, konec. Ne, protože se, jako se o toho postrají, říkal. Dobrý, tak my se vezmeme ty čtyři baráky tady. Nepotřebujete zdravit Kuka Jerry? Ne, já potřebuji staminu opravit. Já potřebuji no. FPS. Hm. Tak tím jdeme. Ne? I need more kills. Vážně nepojde Maršino tý dvojice pomoct? Když se od nich vyhažou pravidelný hlášení, jo? Ať víme, že nejsou Dvojko, chci od vás pravidelné hlášení o vašem stavu a doufám, že vám ten Apache taky trošku pomáhá. Tady dvojka, jsme docela ve velkých stéčkách, teď nám odpálil pod nohama barák nějaký magor. Je tam granátomet směr Nordwest, se nám zdálo, vůbec nevíme, co se jako dělo. Rozumím, postupně se hlašte aspoň nějakým po minutě. Rozumíme. Ale my jsme se řekli, možná zůstaneme tady na tom rohu, na tak si 20C, aby tady náhodou něco neprošlo, kdyby náhodou, víš jako. Ty jsi šéf. Tak víš jako, já jako znám Mudu a Filipa, tak oni by se na obraz něco někoho poslali, tak už bychom tady nebyli, protože bychom šli tam na ty čtyři, tak by jako to prošlo, víš jako, a do boku by nám to prošlo.
Tak čo, tady dvojka, zhruba jsme zaznačili na Battle.netu, kde se může nacházet ten grátor, pozvěte příjem. Jo, rozumím, vidím, já jedničko, zkuste to tam flanknout, konec. Pojď, už jsem na druhý straně. Kde máš Jerry? Já půjdu na střílet SPGčky, ty vole. RPGčky, to je jedno. Doufám, že to nebude žádný zajatce, ty vole. Friendly, všude jsou friendly, pátři, to si to. Jdu do druhého patra. Jdu. Jsi si jistý? Víš něco, Jerry? Ano. Spát. Dobře, označuju. Ozidla, masareku! Friendly? Ne. Jak se tady jednička? Jo, já jsem mohl vždy tohle. Mám Už je dole. Nestřílejte ne, a nepěťujete na vozy, na nějaký auta, ATčka, to si nechte na nějaký Peterka, BFK a tak dále, jo? Je dole. Je dole. A dvojka je zatím OK, když tak se budou hlásit, kdyby se něco posralo. Nemáme střed. Já rozumím. ATčka si máme prešetřit na BFK a podobně. Auto jsem přindal. A tady byly dvě auta. Kde? Tady. Provod nás. Hele, tady byl ještě druhý, já jsem tady viděl jenom ten granát, aby to přijde opravdu. To znamená, že posádka je kde z toho? Někde u nás. Zeptám se. Jerry? No, počkej, slezu. Máme pokračovat na ty kasárny dál, nebo tady máme na vás jen na dvojku? Běžte flanknout na ten granátomet, který tam úplně byl, někde je zaznačen, je to 08 či 46. 46. Ty bude na začený nad třem, jo, dobře, budem flankovat ty granátomy. Ven. Nemusel to mít tu hudbu, to se nedal. Jak se to dělal, fakt, na tom? Ano, tady jak jsou trochu ve stračkách, ale myslím si, že to zvládnem. Tablet, máme tam, mám jí pomoc? Negativní. Granátomy, to znamená. Dobře, rozumím, konec. Totally safe? Jo, totally safe. Na Androidu je marker a máme tam flanknout prej, no. Je tam prej... Slyším BTR někde, právě na Nordwestu, tak stále mějte, no, mějte RPGčko připravený, jo? Už to právě cílí. Panové, je tam kontakt. Já nic nevidím, ty vole. Hele, berem to tady spoza, vole, zleva, jo. Nebudu to tam chodit přes otevřený pole. Ty vazíky bouchly. Jo. Dobře, motor. Tak jenže jo, a nezeptáš se proč? Protože vím, že to udělal Zeus. Proč by to kurva dělal? Jezus. To má nohu FPS, ale až hozící věc mi nepomůže. Rozjistit, odkud si ten kontakt.
Že to nechceš jít čistit tady ten loophole, že ne? Ne, já tam jenom plivám, protože Grát by se tam seděl ta sílku. I'm hit? Jo, já vím. Ty si mi to nezranilo, ale hit? Jak to skytal pancíř? To byl jeden. Tak však se tady dvojka jsme OK. Good job. Pokažte. Hraj si Jerry? Jo, hraju. A docházím již gra... Náboje do granátomet, což jako beru, že je good sign, protože konečně budu moc hodit batěv třeba, jo? Kam se nechce zahazat ten baret, chce to. Tak mě zahoď, ty něho nepotřebuješ. Ale jo, já chci. Tak se ti zeptám jinak, kolik máš sebe cigár? Ještě 20 krabiček, no. 10, jenom 10. Ještě nějaký otázky, prosím, těžký. Co teď? Takže to bude... To bude... Počkej, já si dělám ještě místo. Jedničko, tady dvojka, střílí po vás nějaký kryten z RPGčkem, nějak Northwest se mi zdá. Potvrďte příjem. Dvojko, tady jednička, potvrzuje, můžete ho nějak sundat, nevidíme ho absolutně. Negativní, nemáme taky výhled, ale viděli jsme... No, pozitivní. Doma se rekordeme. No a co kočka, díky hýrou. Tam ta mrtvá jenom ty vás si darem. Fuck you, fuck you. Shoot on me. No tak si, dobečku. Ale jedničko, jedničko, tady dvojka, slyšíme se? Dvojko, dvojko, tady jedničko, pošli. Potřebovali bychom pokryt, budeme přebíhat tu silnici. Potřebujeme pokryt tu vaši stranu, potvrďte příjem. Kde ho máš? Jsme na ves od vás. Jeden blok, myslím. A kterou silnici máte na mysli? Tu přímo, tu za váma. Rozumím, jdeme na, jde vás kryt. Děkuju. Vidíš nějaký kontakt? Ne, jenom vím, že o tom to střílel, tak koukám tam a tak jsem tam prvnul se prvnul. Dvojko, tady jednička, vydržte chvíli, jeden z mých klapů to dostal RPGčkem přímo do ksich, to tak potřebuji spravit. A vy jste čel kulomet smrt. Ten grom? Jo, ten grom. Jeden z mnoha tenků. Čekám na tvoje rozkazy. Jdeme. Ne, já nikam jdu. Kam? Odkud? Nevím. Pak nevím, ty vole. Někde zleva bych si tipnul. Já jsem neměl to zdolovat. Jerry? Proč já dostanu? Dejme stav. Máme BTR na North East, BTR na North East, jsme pozice.
Shelter Alpha, od mé pozice máme na Northeast BTR. Konec. Sadiku? No. Jede směrem na... Rozumím, pokud se se nějak vyřešit a pojďte nám sem pomoct, jsme tady nějak v mistrčkách víc, než jsem si myslel, ztratili jsme epika, jaké jajaj. Jo, ale já neslyším, chápiš, já slyším zvuk, ty vole, já jsem viděl. Byl blízko nebo daleko? Hodně blízko. Má se pokusit eliminovat nebo odečkat? Ano, eliminuj. A na cestě někde? Já se ti podívám, ty vole, kde je. Ne. Je tady na cestě. To je zalez. Rejdu. Rejd. Počkej, já čistím oblast. Dobrý, je na cestě, kouká i nám. Trase se, prosím tě. Ale je on vyzlacený už. Není. Teď si jelo. OK. Oh shit. Já mám slotý. Ano, mu vyhořá munice, ty vole. Ty úžasný. Takže tady Alfa, Better to zničeno, konec. Já to neviděl. Better to zničeno. Tak jo, hele, přesouváme se za Václavem, jo? Mají, jsou ve sračkách. Václav, to je... Naprvo. Já s ní jdem. In the open. Jo. Já jsem stromečku do stíní. Ale Masarku, to je jak to, o čem jsem mluvil, víš, jako, že prostě tam nebudem, tak něco pošle, víš jako. Vidím naše. Jo. Na střeše nalevo. Jak je tam ten výstup? Jako před náma, ne? Nalevo, north east, ale... To tam vzadu. Ty ho nemáš nebo čo? Dron. Čudo, to se na nejdi, ale... No, je to na píči. Dobrý dole asi. No jo, určitě. Viděl jsem to v toho hlavy. Je to je clear. Fuck you. Jerry? Zpátky. No. Au. Jerry? Co za mnou? Já jsem nějaký, že se nemusel. Nejste, kde jste? Ještě tady jednička, jaký váš stav? Tyhle, kde jste? My jsme v pohodě, teďka jsme u batonu, máme mezeru v linii, tak zkuste se přesunout zpátky na žlutou, že teďka se zasáhli do zelený. Jednička, rozumí, byli jsme tady vyčistit ten, no, flankovat ten granátomet, ale nakonec se žádný nebyl, byl tady jenom bude s RPGčkem, takže vracíme se zpátky na žlutou. Rozumím, já budem tu základnu a ty baráky tam za ní, zelená, co postará ten zbytek, já s actionem to nějak vyčistíme, konec. Jednička, rozumí, konec. Něco mi jako hitlo, bolalo to. Ne, jdeme za Jerrym. Ne, nechoď. It's a trap. Oni jsou tamhle, no, nic, jdeme. Trap. Že to je nějaký specialák, ty vole, asi ne, ty vole. Dva dole. Počkej, to čistíme, pak je stáhnem. Okej. No. Ho, ho. Co já to prdol, ne, země? Kdo z vás má větší hodnost? Mrdám. Probuď se, po co helpnout. Václav, stávej, prober se. Václave.
prdele, Václav, kurva, dělej něco. Takže tady jednička, potřebovali jsme na naší pozici medika, došli nám medické zásoby. Jsem tady, boha. Počkej. Jau. Actual momentálně down, zvětšíme problémy s vejímat vlastní strany, vyzvím to. Jo, myslím si, že na tuhle misi budu mít ostrou kritiku, vole. Kurva dělej, prober si ty debile. Stávej. Kolik má krve? Nevím, vole, posouvají ostatním sednám, jsou oba dva dole. Posouvají někdo nějaký krytí, posouvají prostě lidi, co někdo nehoře. Takže až se probereš pořádně, tak sednáma zajistit a eliminovat. Já to ty zvednu. Já jdu. Prdele. Václave? Václave! Jo, dobrý. Dobrým, pánové. Mám na skvělý. Diagnostika. Hodně krve, vole, mám na skvělý, ale to mám pak častý dá krve. Či vole, kurva jebat. Do prdela s tebou, Jerry. Ok, stabilizovaný. Fajn, kde je Smiley? Smiley je tamhle, kde u prostě pole. Václavé! Odkud to kurva jde? Já nevím. Já jsem na tom špatně, ty vole, a... Excel, tady jednička, už se up. Negativní. Ty ztratili moc krve, jak jsme nahraný, ty vole, tady je rozbitej ace. A vole, tak smiley asi škrtí. A jeba srát mrdlo, kluč nějak. Ty jsi zavázal, kurva. Diagnostika. Hodně krve, ale to fakt nemám částku. Dvojko, dvojko, tady jednička, jaký je váš stav? Maranananan. Václavé? Jsi až prdel, ne? Země kurva do prdele. Piči, kurva, srát mrdat pučně. Co? Na to teď kurva můžu vysrat, vole. Jsem kurva i medic, vole, to tě bude. Jakou to mám všichni zvedat, prdele, kurva. Teď se na mě někdo vytoukne, jak mám prdele, piči. Co je, se mi zdá, že se to nějaký vypozidlo mi, jak mám pomáhá. Čopa. Doufám, že naše. Si nejda jsme v píči. Víte co, jaký dvě, to jsou v píči. Teď mám, když umíráte. Takže tady jednička, jste pořád up, nebo jak ne, jste na to? Ne, pořád dole. Dobře, my teďka jdeme zvednout dvojku, jo? A jasný. Prdela, proč se dělali, co za vás? Proč mají tak dělový nohy, Jerry? Ty vole, jdu ti za nohy, Jerry. Jsi rozbitý. A tak jo. No, nic mi to porazil. Aha, Američani. Američani jsou fajn.
piči, bo. Ještě vyknu na to. Američani? Nazdar, co je? Těžké ztráty, kontakt nevíme kde. A tak dále. Zajistě to oblast a když jak si máte mediku, pomůžte nám zvednout lidi. Kapitáne, doživovat. Jo, oživte ho, Filipsi. Co se tak děje, že jste tady dostali tak na prdenu? To víte, ty jsi měl nějaký abrancí zádech. Vy dva tam. Abrancí zádech? Jak to myslíte? Američani tady vůbec nejsou. Co jste ku... Američani vůbec nejsou, já jsem vůbec nejsem Američan. No, naše tady síly jsou na západní straně města. Jo. Tak to v případě jsme velice rádi, že se nám přišli pomoct. My nemáme ale za úkol bolá, my tam budeme na vlastní bitvu, pánu. Jo, jo, my víme. To je to hodně krve, hm? Dole. Dáte mu transfuzi? Dávám. Dávám. Frag out! Přímo do vlastní. Ne, ne, ne. Ty jsem hlavu. No! Jaj. He's dead. Identifikační známku beru. Okej, okay, jo. Všichni mrtví, bereme identifikační známky. Kurva teda, ty vole. Tenhle je taky mrtvej, beru mu identifikační známku. Už tady jsme pomohli teď s Václavem. Chci ho oživit, pane, a už nám transfuzi. Tam dávě, já jsem KPR-ko, teď mi tady ten zdechne. 4 KIA, 4 KIA. Ach jo. Horácio. Hm. Václav. A pozitivní. A negativní. Jsem byl ten mrtvý a tenhle taky. Jedničko, dvojko, jak jste na tom? Ztratil hodně krve. Dávám to na fůzi, ale pochybuji, že to bude stačit. Bohužel nevozíme se po celou nemocnici. Bohužel, no. Tady je odpor o něco silný, no, o něco. Tady je spíš víc pěchoty, než na západní straně. Tam naše tanky v celku za to dostávaly na prdel chvilku od té čest. Jak došla krev. Skvělý. Spajný ty byl doktor, že jo? To prdele, kurva drát. Pane, milý to. A jo, doktor. Já ho zvednu, jo, umírej. Je mrtvej. Nemůže být mrtvej. Já vím, kapérko. Ne, umřel. To prdele. Umřel. A tě mu země lehká. Tam, vy jste to... sám, najděte svoje chlapy tam někde asi. Ty mě neotvírej. Jestli ty mě doprovodit? Bohužel. OK. Já si vydám na pochod. Jo, jo. Tak si mějte. Jedničku, dvojko, tady zbytek valení, jak jste na to? Šel tady jednička, jsme u dvojky, ale jsme bez medických zásob, tak jsme tam zvedli snad jenom Heikela. A jinak zbytek dvojky dole. Rozumím, velení a actually jaký dole. Pomoc si stahuji k vám, vydržte. Tam mám ještě nějaký bandáž u sebe. Ty vole, vážně skvělý. Když se potkám jednoho človíčka, tak jsem mrtvej. Tak já se potkám jednoho človíčka. Balkán. Myslím, že systém to taky jde na lunch. Excel tady jednička, byl jsem tady sám, dvojka je tady taky rozčená na hadry. Máme to zabugovaný, nemůžeme zvednout, protože nemáme krev. Jo. Yeah.
Slyší mě někdo na tady vysílačce? Over. Skvělý. Jo, já tě slyším. A ty jsi co? Platoon. Tak oznamuji, že máme kurva velký ztráty. Cariku. Já o tom kurva vím, ale nemůžu aktuálně Cariku. Vůbec nic dělat. No? Vydrž, zkusit něco vejít, co nemůžu nic dělat, protože OK, tak počkáš tady chvíli, já ti jsem naportuju tým. OK. No, jestli to bude někdo jiný, vole, já ti vole nebudu. Čus. Asi se může, jak si to asi vidíš. I Horácia, co, nebo? Horácia dej k tomu, k Actionu. Tak jako vy jste všichni umřeli, takže jako... Aha, jo. No, tak serem na nějaký mezi jdeme prostě pomoc, no. To jsi měl v plánu předtím, no. Tak jo, tady Action, back in Action, s mým týmem jdeme k vám, jedničko, konec. Jo, týmem, haha, trošku jsem měl slovo, ne? A ty tým. Když tam mám nějakou krev. Tak šlo tady jednička, celý tým je rozstřílený, jsem jediný na živu. Proto právě k vám běžím. Pokud nemáte tak 60 litrů krve, tak nám vyberete úplně zbytečný, protože je to prostě zabugovaný. Mám litra a půl. To přeháníš. Zhruba. Tak ty vole, Američani, vám tady umírají lidi a vy tady stojíte ty vole, chudíte si pera nebo co ty vole? Ale mi to, ne, nevím, to je divný ty. O, lidi? Dá si ten zraní kusáperku aspoň, ne? Či? Já ukážu ti, ale jsem zraněnej. Jo, počkej, už. To je, já mu božte, ne, kurva. Jenom mi to ukáže, pokud mi to neukáže, ty vole, jak to píčuje. Jo. Ještě něco jsi měl to mít ty nohy? Trup a noha. Už to vidím. Ještě bazu. Díky ti. Dobrý. Třeba bych krev, ty. Když tak, já bych měl bát nějakou. Sám tě nepíchnu, potřebuji, aby mě někdo bodnul. Počkej, tak já tě bodnu. Amen. Podporovací jednotky, týl. Co odpoveme? Mediky. Medický zásoby. Rozumím, můžu se vám pokusit nějak poskytnout, škodíte se vám nějaký... Uf, jo, mám něco u sebe, jestli potřebujete, naberte se s Baťou, mám tam nějaký věci, co asi nepoužijete, ale... To nemá. Píchnou krev, pane, vy stojíte na nohou, máte tady lidi, kteří jsou dole, prioritujete jejich. Vám, že to je vám jasný, jak to funguje. Tak si vemte, co mám s Baťou, já musím jít dál. Potřebuji zásoby, pojď sem, stůj. To nemusí jít dělat morfé. Já nejsem Masary. Václave. Už nemá tak... někdo ty z nich krev. Nevím, jako... Jo, tak ať se respawnou, protože jim nedáš krev. Pokud nemají krev, tak jim... Tak se musí respawnout prostě. Nemáš tam krev. Lab, jak se na to platí. Nemáš tam ani jednu. Tady jsou, jestli mají dvo tam. Počkejte. Já vím, zmrdí. Dar. Tady je lazaret. Nevím, to už ano, nemám. Můžete si zvládnout. Masaryku zvládneš, jo? Ahoj, kipánové, jako ne? Dávám mu tronfuzi, takže uvidíme. Já ještě dám tisícovku, tak můžu dát tisícovku. Zkusme mu dát tu tisícovku, teda. Zdravotník přijel. Zkusme mu dát tu tisícovku. Ale, dejme si, jestli ta ti ta tisícovka nepomůže, tak já ti tady osobně odsvětím, ty vole. Dávám kaperku. Lidi, každý, kdo nemá co dělat s ošetřováním, tak jde okamžitě krejt sektory. A jedu. Mrtvý nebo zraněný? Jebem na všecko, prostě jebem všecko. Andrejko, vyjadřuj se normálně, děkuji. Andrejko, pokračuj tak dělat a dostaneš. Dobré, dal jsem mu tisícovku. Stále pro ani kaperku. Tak ale co to tak dopadlo jako hýlo z toho toho platy, můžete mi říct, to není normální. Hele, jak na tom jdeme si? Na hodno. Jak to má s krví? Vidím, troška šetě, jako momentálně, vyklidně mohl být zabeden jakože instakill. Pánové, všichni, co jsou mrtví a slyší mě, poslouchejte mě, respawněte se a doběhněte sem, je rozbitej Ace, nejde dávat krev.
Tak to rovnou může zapnout instakill, že ko? Jo, může rovnou, vole. Za ace nemůžem aktuálně jako nikdo, takže jej, vole. A zastavím to taky ne. Ale jako ať jako klidně jako zapne instakill. Teďka jako je to aspoň využitelný, že jako ty se nedá nic zvednout člověka jako. Dobrý. Pojď kermo, šoukneme se na hod. Měj Jerry? Počkej, obírám lidi, abych mohl rozdat obvazy a tak dále. Předtím se dostal s tím granátometem, by the way. Co? Jestli se někdo dostal s tím granátometem. Jak? Co s granátometem? Ale co se tím, jestli tam zazval, to si dostal granátometem, si mohl do držky. No to je ty čurák, no, zase rany. Fajn, Horácio, jsi tady někde? Horácio. Tu Horác. Kde je pro boha? Na tom baráku. Jo, tamhle. Já tady střílím pistoli, ty vole. To je hráci, jo. Na tom baráku. Pojď. Fajn, kde je Big? Ještě tady jednička, vracíme se zpátky na naší žlutou pozici. Rozumím, konec. Tak jo, Václavě, co dál, jako... Jo, teďkon to řeším, vydrž. Ježiši Maria, mám to i to zase. Hrde pánové, zkuste si nevrátit na pozici, udělat nějakou línii, aby skrz vás jim se prošlo. Jo, souhlasím. Vypadá, že budeme útočit na milu. Ať udělají linii podél mapa. Tady. Víš, kde lítá moje UFO? Ne, já vidím na tvoje jméno. No, tak tam, vole. Tady linii, jo? No. Tak pánové, změna na červené čáře, kde je to jiný. Jo, co mi to vůbec nejde hrát, to kolo. No, já vím. Neboj, na debriefu budeš mít dostatek prostoru k vyjádření. Teďko ještě dobijeme vilu, zachráníme se SK a nakupujeme těm zbrdům prdele. A tak aspoň by se mohli mít jako nějaký obrňák jako podporu. Ne, no máme americké tanky, které tady máme dělají Američané, píču, jo. Jako. Ale tak máme Sokola, že jo, ten je v pohodě. Podívej, tamhle vole havruje. No, ano, havruje. Počkat, já můžu zkusit střílet? Zatěl tam třetí raketa, vole. Že havruje. Ano, tak, havruje. Dobrý den. Já to dělám taky, prosím. Hele, ty tam jdi taky udělat tu linii, my se přesuneme někam za vás, já se vás ještě zavolám a musíme něco vyřešit ještě tady. Tak a pánové, ta červená linie, severní část, tam zač oddělenou čárou, se vezme dvojka, tu jižní jednička, já budu někdy uprostřed a další informace se dostanem potom. Konec. A víš, že to ještě do češtiny? Řeším. Měl bys. Počkáme na ostatní. Jerry, tam nechoď, dobrý, já si s tebou potřebuji mluvit, vole, tam je málo prostoru, pojď. Hele, ty se je na hovno, to víme, dobrý. A teďkon... Není na hovno, věci jako z army jsou na hovno. No, jo. Musíme dál nějakým způsobem postupovat, buď můžeme jít přímo tady po té modré lajně, po té severní. A dojít k vile, prostě po té silnici, nebo to teda obejít, vole, skrz ten shit, vole, ten řeku. Ale jako momentálně, jelikož jsme jako tady, jo, tak já bych to možná i vzal jako takhle po té silnici, protože když bychom se dostali do toho koryta, kde to vlastně není žádný krytý, jo, tak to radši vezmu tou kryzonu, rychle prostě. Jo, dobrý, takže rovnou po cestě prostě ty baráky, takže pošli je nějak jednička, dvojka, ty a já, jo, takhle se budeme pohybovat jakoby v tom zástupu a pomalu půjdem. Potom rovnou zautočíme na tu vilu a udělám tam zlo. Ať se lidi připraví granáty na vilu. A co jsi chtěl? Takže pánové, budeme postupovat po silnici na vilu, uděláme skvadový postup, tudíž střílejme po okrajích cesty a prostě půjdeme po cestě na tu vilu. Mě tady chystaný granáty a prostě chystejte se, konec. Dvojka rozumí.
Jedničko, rozumím. Dej sem, můžu mať zalehnout někam do krytu, Sokol bude provádět blízký úder. Watch out, někam do krytu, Sokol bude provádět Danger Close Air Support. Chlapi do krytu, jo, Sokol provádí Air Support. Danger Close. Zkusit se někde schovat, dva. Jebe, tak to leď, tam to. Andrejko, drž... Já to bych ti nejradši zastřelil teďka. Co jsi řekl? Astral. OK. Budem hore v baráku. Zdravím Tomasi. Dobře, buď v baráku schovaný, jo, nechod na střechu. Mariko. Pecam? Jo. Dneska jsi něco za... něco jako s vás vrpůjíš? To střílí někdo z vás tam, vole? Já nevím, jako... Já zatím neslyším jako vrtulník. Negativní. Jako. Kde je Heikal? Počkejte tady téma, jo? Masaryku, ty máš Heikala týmu? No, měl jsi? Ne. Ten je ve dvojce. Yeah. Dvojko, dvojko, tady jednička. Můžete prosím říct Heikalovi, ať se přidá zpátky k vám do skupiny? Já vůbec nevím, já myslím, že se odpojil. Ne, já ho mám tady, on je někde ve mě, u mě, vole. Já... Tady je, vůbec... tady je Heikal. Tady Hejkale, jsi ve špatný skupině. Jsi žetničce, máš bivirojce, přidej se k Mundokovi. Alfo, postupujeme asi dál, bacha, někde prý blízko tady jsou kontakty, nevím kde. Rozumím, tak je Alfa, pokračujeme, jednička, dvojka, to je první, jednička napravo, dvojka nalevo, a pak okay, dnes zbytek, bereme levou. Watch out, máme tady pro nějaký kontakty poblíž, ale prostě pokračujeme, jdeme dvojstupem, protože doufám, že víte, co to je. Patrol informace. To mě nezajímá, měl jsi dřív. Výborný. A ty jsi nás slyšel na vysílačce? Slyšel jsem vás, taky jsem vás mluvil, aby nic, ty vole. No a tě neslyším na vysílačce, a to je jedno, takže nepovím. Ale dělou si nám, kdyby ten nebrem střívala s náma. Pojďme dvojstvo. Ale já už si těch námích doprošovat nebudu, to už mám dneska dost. No, chápu, neboj. Portnul se, nebrem se portnul. Chyba jsem se, report. Je Sokol. Dobrý děli, toho se nelekej, to je Sokol, trošku nám tam pomáhá. V toho dělal jsem viděl černé zaseky, tak jsem si řekl, že vím. To bylo rasistický. Já vím. Horáci, řekni Sokolovi, ať dává si z fare, ať nám prohlídne nějak z dálky termálem tu vilu. Máš někdo nám ukázat jako klíči? Máme kulku pro sebe. Člověk šel tady jednička, vidím pár kontaktů ve vládním chodu. Uvili. Máme pokračovat dál nebo máme zahájit palbu? Pokračujeme dál. Jednička, rozumí, konec. Tak jak máme prvé kontakty v hlavním chodě? Surprise. No, I'm no. To utěhám tolko, aby jsem postěhal ty hadíšky svět, kurva. A upadá nám na samurálka díky tomu skrovené stamině. Tak jo, stíhajte pokud vás začne stíhat. Budu B jako kokot, čistit barák jako kokot, zdochnu jako kokot. Když to nějak neumíš. Ale ať nám třeba Sokol vyčistí ten vchod, třeba říkat to můžeme jenom vypěhnout. Dobře, fajn. Řekni Sokolovi, že jakmile my začneme útok na vilu... Orka, odletá orka, myslím, že nám odletá náš člověk. Ať sejme to letadlo. Máme ho zajímavé živýho. Rychle. Já jsem to už takhle dvakrát udělal, že jsem poslal toho hlavního člověka v Horce, víš jako. Peco? Jo, dobrý. Odletá směrem na North East, jo? Já vám nemám teď přehled, víš ten Czech Technology, je trošku jiný. A on když si jde z dokudy byla Ford. Jsou tam nějaký... PMCčka nebo něco to vypadá? Vole, ten, vole, ještě nám to zamyslo. Jelej. Na streche mám pálit. Vypadá to jako PMCčka nebo něco. Ještě nepál, jo, ještě nepál. Mám pálit? Ne. Ano, může pálit. Teď už můžeš. Václav, vypadá to jako nějaký PMCčka nebo něco. Uží si to pořádně poprop, jak magor. No, to serem, prostě to pořádně. Jestli to pořádně bude přijde, to prostě. Jo, pak na ruku jiný, jo. Pozor na rukou jim, jo. Děkuji vás, Sokolem, a jo, no, prostě ten, ne, to nikomu. Pozor na rukou jim, co
jsou tady... Ne, ještě budeš potřebovat, ok, ale hodí, nebo chceš ho ty nahodit? Cross. Horáci, jo, chci, aby mi Sokol vyřadil veškerý dopravní prostředky, co v tom ještě, co v té vile jsou. Cože, vole. Ty vole, tak to ne. Co víš, Jerry? A stromy, hodně stromů. Stromy jsou fajn, máme si za co krýt. Jáčko skrz nevidí, bohužel. To je jedno, ale prostě lidi. Žere. Smiley, jsi tady někde? Na střeše, na střeše. Jerry, okamžitě všechny jednotky, co můžou, postup na vilu. Push! Rozumím. Push, push, push. Na vilu, okamžitě. Díky. Au. A to je na tom rohu. Otoči. Okamžitě štůr na vilu. Co mi, můžeme nás pokazit, nebo spalma? Jdeme taky. Jerry, ceasefire! What? Jerry, ceasefire? Nejdřív ID, jsou tam nějaký PMCčka, nebo co si možná to je friendly. Ty vole. Já tam si nějaký PMCčka, až jsou možná friendly, nevím. Vole, já to jebu. Já taky. Jsou tam pro nějaký PMCčka, možná jsou friendly, nebo co si jo. Dobrý, no, Jerry, jsou tam jak naši, tak spíš zlo nějaký. A jestli mezi nějaký nevím, nevím, vole, co je. Okay. Vím, že tam jsou SAS, že jo, který máme zachránit, ale tam jsou další měsíčka, jaký zlo, ale jako nevím, prostě já tam prostě jdu, sedu na to, ty vole, už dneska. Tak vyrážíme. Jako vysloveně, zvysloveně prostě pěničku má z toho zmatek, zůstal očivně taky, ty vole, je tam vidím kontakt, který pravděpodobně nestřílí, ale střílí, tak já nevím. Jebem prostě. Tak do rojnice, no. Srdce nám to jdeme utočit, vole. Víčo zasrát, ty vole, pojďte do venice. To poměstří toho sejmu, ty vole. Jerry, jestli že vole, cokoliv, co má v ruce zbraň, sejmi, vyřešeno, jo? Stříhal po mně, tak jsem ho sejmu. Jo, okay, cokoliv, co má v ruce zbraň, sejmout. Cokoliv, co má zbraň v ruce, to můžete sejmout. Všechno, co má zbraň, zastřelit. Hele, Jerry. Všechno, co má zbraň, zastřelit, pánové. Samozřejmě, když poznáte britské uniformy, tak zkuste jako úplně jistí, jo? Kdy budem? Já bych to tam střihnul levou jako oni, my to střihneme. Okay. Hej no, tak já to zasmokuju. Jak šel tady jednička, máme to zjít s hlavním vchodem a vy to vezmete bokem nebo jak? Ne, prostě štu. To bylo docela zajímavý, jo. Fajn, že já žádný granáty, měl by tam být teda 6 SS-ka. Žádný granáty. Jsou zakázaný granáty, pánové. Jenom fleše. Hele chlapi. Máme kontakty hned ve fodu, jsou tam 3, žádné granáty, jenom fleše, jsou tam naši. Já po nich budu hned fleše, to já bude. Jo, házej to do těch hlavy. Flash out. Bacha, v druhém patře už jsou naši, tak bacha. Máš krmu. Jo, oni jsou v přízemí, ty čuráci. Tak round. Don't last před hlaveň, plus. Gib. Žádný granát jsem řekl. Chlape, já bez granátu, maximálně stand granáty, jo. A jdeme rychlou. Tej britská armáda, zjďte se, jdete s ukama. Rychlá akce, rychlá akce, jděte, rychlá akce, vazejte. Doprava. Přijal. Asrát. Jerry Rowan. Nahoře nějaký... Jerry právě zastřelil, ne? Umyslně. Umyslně. Hej, stojí moje! Zastavte! Stav, ruce vzhůru. Ruky zjistí. Masarku, zvládneš Jerryho? Jo, no jo. Ok, dobře, tak já tě nechám. Jestli nestratím moc krve. Ruský jest? Co? Jestli nestratím moc krve. Jdu na ně jako zajace, ty vole. Jo, nepodobně jak to viděl. Takže tady dvojka, máme nějakou osobu, nějaký Rus pravděpodobně, má na sobě vestu, takže je to možná naše osoba. Chápiš to, vypadal úplně stejně jako oni, ty vole, tak proč by ho neměl zabít, ty vole, a to že se... Pánové, já si ho přeberu, vy vyčistěte zbytek budovy. Jste vy mě zabít, váš život skončí.
A pičo. Můj život už skončil, tvoje přičítá ten mysli. Jednu věc jsem se Mundoku, jednu věc jsem se naučil. Mať v piči, prostě. Dobrý, tak čistí budovu. Já se tady postaráme to v pohodě, čistá, zatím. Víš, tak bych si tě zavolal, jo? Proč jsi tě budovu držte u hejkala, jo? Puste mě i hned. Čistá, čistá. Kšel tady jednička, máme smáhnout to SUVčko. A ti dám pro... Ne, nejsem to zkusený, ty naše. Hasta, kde jsi? Já mám krev. Nic, pokračuj. Mám tady kontakt, mám tady jednoho. Ty je náš. Počkej, vole. Skoro. Vidíme, kdo bude zuřit, vole. Já bych ho jak zase. Vy nevíte, fůj. Byl už tam psílok, jo. Tady jednička, kde máme hledat ty SAčka. Jo, mám. Ty máte pravdu najít. Uklidni se, jo. Escort prisoner. Jednička, rozumím. Bylo to zrovna špatně dopadne. Vedám tě. Jasně, děti, děti. Myslím, že budeš zdorovat, mám právo prohnat ti kulku hlavou. Dobrý. To bylo, pro boha. Já někam tady musím odložit. Jak to vypadá s Milou? Vile, projít, že s tím jsem ještě nikdo nenašel, oni prodávají vždycky ty baraxy a sbíráme si ním příznamky. Trochu pozdě, už jsme ho dali už... Horácio, nahážu, že jsme dodali vilu a čekáme na další rozkaz. Jo. Tower, tradingu zpráva. Jo, máme zajace, pokud najdete ty naše chlapy, tak mi tohle řekněte, mám ale takový dojem, že byli v té orce ze spadala. Buď ticha, nebo ti ustřelím koule. O, ATčko, gimme. Ještě tady jednička kasárny a nádvoř je čistý, dobrý, žádný kontakty. Nebudu vyhrožovat, to taky stačí. A to potom... Takže mi říkáte, že tady na ty SASka nejsou, jo? Čím to dám. Vypadá to tak. Rozumím. Kasárny jsou čistý, ještě žádná známka po našich chlapících. Mám dojem, že odletali v té orce stejně s tím chlapíkem, co máme najít. Ty vole, to je vůl. Dej to pryč, vole! Dělej! Epiku idiot, tady to pryč. Je to na té, ne to na spínač, neboj se, buď v klidu. Je to pryč, vole. Já se vás stejně nebojit. Když do toho střelím? Tak to nic neudělá. Snad. Snad. Tower tady bingo, zpráva. Ne, já jdu pryč, já jdu pryč. Buď sticha, nebo ti kurva ustřelím koule. Kluží signály? Už to zneškodnilo. A, tak změna, a jsme toho chlapíka, co to ten zmrt, komu to patří, tak toho jsme asi našli, ale SHSka tady nejsou. Jej, potřebuji zajistit okolí. Chlapi, zajistit okolí, nejspíš asi budete mít dobrý výhled z střechy, Fili. Jedině, že rozumí, jdeme na střechu. Červená děka na střechu. Ejčku, nějak nekomunikuje. Kam já? Kam je? Kilometrem. My modrý tady budeme buď ticha, kurva! Jdem na to. Jo, ičku, trtingo, dvakrát jsme vás volali ještě. Nevíš, kde zabral tady toho drenu? Zauzvali jste se, jenom vstupili jsme v želu a máme zrace. Mapu, kompas, hodinky taky nepotřebuješ a ty tvoje bejličky taky ne. Jsem vedle tebe. To prdele. Jerry, jde na nás protiútok, okamžitě zajistí perimetr. Chlapi, jde na nás nějaký protiútok, nevím, jaký směr, zajistíte okamžitě perimetr. Dvojka, rozumím. Horáci, jaký směr? Václav, nikde jsme nenašli žádné ty naše chlapíky. Jo. Jaký směr, Horáci? Kýkají vám hodinky, kluci. Kýkají vám hodinky. Horáci, směr toho jak se tady jednička, z jaké strany je ten útok? Vůbec netuším. To jsem. Mluv, nemluvíš, Horácio. Naprosto netuším. Máš řadkou zbraně. Mečka tam mám jít teda na střechu. Okej chlapi, na co máš řadkou zbraně? Perimetr, jo. Neboj se tady zastřelit taky. Přijdeš se s ní dobře? Mám takový blbej pocit, že to bude ze severu, ale nevím. Jer vole, stěnu. To jsi myslel asi těžko, já to tu vyčistuju. Vod města, jo? Dobře. Od města, dobře. Tak Jerry, útok jde od města. My to jsme vyčistili. Co ti Američani tě vrdělají? Jo, Američani to vzdali. Jde do Brej z města a Američani to vzdali. Ty jsi zastříš konečně na Drakeho, ne? Huh? Hlavně, že měli Američani to Brej vzdali. Fine, epic, Horácio, mám pro vás special úkol. Ano, najde ten switch. Tady jednička, hromada kontaktu na vestu. Se budeme naložit do tejtoho chlápka, okamžitě ho odvezli na původní respawn, naše hromada HQ. Zahajte palbu. Jsme elit, ty tady zůstaneš a budeš bránit, budu na tady potřebovat medika. Máme kontakt na vestu, zahajem palbu. Tebím.
spíš ho nechbejt. Ne. Je tak důležité, že vidíš, když bude na straně nepřítel. Andrejko. Jeden kontakt zabral hledu. Fajn, jsme ani za mnou. Já jsem šel nahoru. Jo, dobrý. Jerry, pojede od nás, směrem odsaď červený offroad. Poveze toho zmrzá, vole, poveze to na naše HQ, tak ho nesetřelte. Pánové, od nás pojede celý auto, nezabijte ho. Zkuste to pepko, nějak se moc. Slyšeli jste jedničku, no? Andrejko, salt. A v piči. Kontakty na southwestu. Až se ani do kukarotí ostatní směru, jo? Jo. Máme ještě nějaký ATčka? Já ti to řeknu. Kde máte to bevko? Dobrý, zkusím něco ještě najít ve vile, jestli něco není. Ta muzika se mi vůbec nelíbí. Já to mám na 6 stlumeny. Není tady někdo mrtvej, ty vole? Ty vole, tady někdo stál hlavu, ty vole, kdo to je, ty vole? Andrejko, než slyším kulomet. Jo. Tady ho... Zeus to udělal. Já jsem říkal, že jsi umřeme. Pojďte s ním zpátky, jestli to zvládnete, kde jste? A jo, to je Aicho, ty vole. A není tohle nějaký SAS, ty vole? Jo, rozumím. Mailíš ješ? Já nevím, ale kde je naši. Dobrý, já jenom. Já jsem spadl, aby někdo trpil. Hned ti to změřím. 475. Bylo mi ctí, sám myslel, že... 475. Bylo mi ctí, sám myslel, že... Ty vole, tak předsaď, vole, trpá, ne, dej trpá nahoru. Backblast, bacha na backblast. To počkej, tak přijede blíž, ne? Bylo mi ctí s váma sloužit, už se tady říkáme, jde nahoře. Bacha, co tam máte té hudby, soudím, že můžeme všichni, že jako. Tak to je do nepánu, ne? Opakuj, Vinci, co tady křičí. Nehýbej se. Jerry, chci, aby si všichni naladili frekvenci 30. Pane, všichni se jete frekvenci 30, ale co mi říkáš, že spal server. Mně taky no, ale dobrý, nespal, dobrý, to pojďme. Opakuju, ať si všichni naladí frekvenci 30. Všichni naladíme frekvenci 30, jo? Všichni si naladíme frekvenci 30, pánové, opakuju, všichni si naladíme frekvenci 30. Proč se to udělej? A proč? Jerry, ještě řekni, až bude RSK splněnej. A pak mi řekni, tak bude RSK splněnej. Ať chvíle, mévku je dole. Rozumím, pěkná práce. Hele, už jsem se zavázal. Jednička má nastaveno. Med skill check. Říkali jste 30 nebo 40, vole? 30. Nikdo se mi nikdo tam nemluví. Máte máme. Ano. Splněno. Takže pánové. Dneska tady nesmí padneme všichni za svoji zemi. Budeme tady bojovat do posledního muže a nakupovat těm svinním prdele. Je vám to jasný? Rozkaz. Ano, pane. Jestli někdo uteče, tak ho vlastně ručně zastřelím. Dneska ochráníme svoje domovy před takovýma, jako jsou ty tam dole pod náma, vole, s těma turbanama na hlavě. Všichni palte! Jak ti jsou spawnovat jednotky? A ještě něco, velmi stíš s váma sloužit. Vince dole, beru ho. Okej, okay, oživince, Jerry. Dole. Vince ti, pane! Potřebuji obvazně, nemám. Jdu pro ně, jdu tam. Pánové, zdravotník bude v prvním patře, kde potřebuje obvazně, tak ať jde tam. Opakuj. Slyšeli jste, jo? Zdravotník bude v prvním patře, kde potřebuje zásoby tam. Pánové, kdo potřebuje obavy, tak se zajděte také schudnout první patře, budu tam já. Kde jste?
A jdeme dej. Nějaký kontakty? Tady vy. Potřebuji tampon, teď. Jaký tampon, sakra? Hlavu, od vás. Aha, dobře. Do nosu. Je rovno trošku větší. By the way, kde máme toho Apache? Umřeli. Kde máme Sokola? My nemáme Sokola! Sokole stáhnuté, ne? Nebo... Nemám tušení. Páchy. Sokole na základně, tak ti řeknu. A prej Dingo bíječku je někde v piči. Au. Já to přežil. Já to přežil. Já to přežil.